Jsme v pařížské na Prague Fashion Weekendu, právě teď se chystá první přehlídka dnešního dne, což je takový předposlední den celého toho fashion maratonu. A jdeme se podívat do backstage, kde se právě teď připravují modelky. Za několik minut už sem pustí publikum a celá show začne. Na Rádiu Wave dělám samozřejmě denní moderace, rozhovory s hudebníkama, s výtvarníkama, filmařema a tak dál, ale moje, dalo by se říct, zaměření hlavní nebo specializace je moda. Mám magazín, který se soustředí na módu, hlavně českou autorskou módu. To znamená návrháři a lidi, kteří by chtěli být jednou návrháři, kteří to studují, jsou na začátku. Velký média se jich nevšímají, protože zatím ještě nemají jméno, ale o to jsou možná zajímavější a je na nich víc vidět vlastně, co teď aktuálně se děje. Modešov. Modní magazín Rádia Wave. Pro mě byla práce v rádiu dream job. Už když jsem byla teenager, tak jsem hrozně ráda poslouchala rádia. Tenkrát vlastně to byly 90. začínaly tady ty první komerční stanice, takže jsem poslouchala takový směsi naprosto šílený, k tomu ještě MTV, samozřejmě na satelitu, to jsem měla čerstvě, takže jsem skoro nechodila ven. A pořád jsem jenom poslouchala písničky, koukala na klipy a zkoušela telefonovat do rádia. Jenomže jsem byla tak nervózní, že bych se tam mohla opravdu ozvat, že jsem nikdy jako doopravdy nepromluvila. Kapela Fallchain je z Los Angeles a jejich nejnovější album se jmenuje The False Arms. Právě z něj je i tenhle track, který posloucháte minutu po 12. hodině. Já jsem šla po gymnáziu studovat publicistiku a když jsem se tam měla rozhodnout, jakou specializaci bych si vybrala, tak jsem se rozhodla jasně pro rádio. Zkoušela jsem pracovat v Českém rozhlasu a hledala jsem nějaké možnosti, jak tam dělat něco, co by mě zajímalo a bavilo. Tak jsem naštěstí dostala nabídku být u začátku Rádia Wave. A i když nevím nikdy, jestli ještě příští rok tu práci budu mít, tak jsem tam strašně ráda. On Air. Denní proud Rádia Wave. On Air. S Veronikou Rupert.